Drogy na opičích horách. Kolik tam můžeme být ve škole třeba? Máš to na tom, na mobilu. To je pravda, to by mělo ukázat, viď? Já nevím, jestli to má, ne. I když možná ta GPSka by měla jakoby ti ukázat i nadmořskou výšku, no, podle nějaký. No, nadmořskou, akorát, že ti tam píše nesmysly, kolik máš toleranci, ne? No, takže máš třeba 100 metrů toleranci. Já toleranci, jo, tak že jako to není kalibrovaný, je to prostě bída.